V minulých dvou setkáních jsme hovořili na téma advent, adventní zvyky, nejdříve tedy ten ideový základ adventu, pak adventní zvyky a u těch zvyků zůstaneme i při dnešním, jenomže už to budou zvyky vánoční. Nejdříve si ale musíme jaksi ujasnit jednu věc. My prožíváme tady v tom našem kraji, v té zemi, ve které žijeme, Vánoce jako něco mimořádného, něco velikého. A zapomínáme, že jsou na země kouli celá obrovská území, která v tento čas mají úplně obyčejné dny. Vánoce tu sílu, to světlo mají v územích, kde většina obyvatel je křesťanského vyznání, ať už jsou to katolíci nebo některé jiné křesťanské církve. Ale musíme si připomenout, že jsou obrovská území Asie, tam, kde je ten buddhismus, šintoismus, hinduismus, to znamená nejlidnatější státy světa, Indie, Čína, Japonsko. Tam je tento čas dnem, časem obyčejného života. A pak si musíme uvědomit i jednu pro nás možná nepochopitelnou skutečnost, že i v naší zemi jsou lidé, kteří Vánoce neslaví. Kteří je neslaví z důvodu jakýchsi volnomyšlenkářských, že přece nebudou oslavovat něco, co vlastně podle nich je jenom legendou. A pak jsou to ti, kteří výslovně nechtějí. Tady dominantní je skupina svědků Jehovových, kteří zásadně vánoční svátky vůbec žádným způsobem si nepřipomínají a neslaví. Ale my si budeme vyprávět o tom, co prožíváme my, křesťané a lidé žijící, alespoň částečně podle křesťanských ideálů a tradic. Při tom posledním vyprávění jsme skončili těsně před branami Vánoc. Vstup do Vánoc je den, který pro mnohost svého krásného v tom duchovním i v tom světském je nazýván štědrý den. Dříve byl vstup do jakékoliv slavnosti podmíněn určitou koncentrací, určitým sklidněním, ale i určitým sebezáporem, aby se člověk dokázal plně soustředit na tu slávu, která přijde. Do poslední liturgické reformy byl štědrý den, den přísného postu. To byl jeden ze dnů, kdy se opravdu výslovně hovořilo o dnu, kdy člověk se má odříci všeho, co rozptiluje, kdy má být i ta újma v jídle. Mnozí považujeme zrušení postu, liturgická reforma úplně zrušila půst na štědrý den. Zrušení tohoto postu, že to nebylo dobré, je zajímavé, že v mnoha našich křesťanských rodinách se dobrovolně tento půst zachovává. I když už to není ten půst úplně absolutní, ale určitým způsobem zachováván je. V těch starých původních dobách byl ale tento pust jakoby prozářen, aby pro ty nejmenší byl jaksi motivován. To je ta známá legenda, že kdo se na štědrý den postí, tak uvidí večer zlaté prasátko. Musíme si uvědomit, že to bylo opravdu těžké, protože na štědrý den už se vařilo, peklo, smažilo, dům byl naplněn krásnými vůněmi a zachovat za této situace naprosté odříkání bylo hlavně pro ty nejmenší samozřejmě dost složité. Půst ale netrval celý den, trval do večeře. Štědrovečerní večeře je určitým způsobem fenomén. Je to něco mimořádného. Je to mimořádné setkání, ve kterém se schází rodina nebo i širší rodina, že ke stolu přicházejí prarodiče, popřípadě nějakým způsobem pozvaní přátelé.
Žádná jiná hostina v roce nemá takové to vnitřní, ten vnitřní etos, jako já štědrovečerní večeře. A při žádné z nich není zachováván celý, někdy až legendární řád různých zvyků. Popravdě řečeno, různé rodiny mají trošku odlišné rituály, i když tam to hlavní je, ale prožívají to různě. V některých rodinách třeba je jedna židle u stolu prázdná, odůvodňuje se to, kdyby přišel nečekaně nějaký host, aby si měl kde sednout, s takovým tím podtextem, že v každém hostu přichází Pán Ježíš a podobně. Většina rodin zachovává, než zasedne ke stolu, určité posvátno v tom, že tato hostina štědrého večera začíná modlitbou. Začíná modlitbou a začíná připomínkou betlémských událostí. V mnoha rodinách, buď otec rodiny nebo někde některé z dětí, přečte na začátek evangelijní úryvek ze svatého Lukáše, to je ten známý, to je to známé evangelium s půlnoční mše svaté za onoho času, za císaře Augusta. Já myslím, že většina z vás by ho uměla vyprávět vlastními slovy, tento úryvek celý. A četbou tohoto úryvku a potom různými modlitbami začíná tedy setkání štědrého večera. V některých rodinách zachovávají ještě starobylou tradici různých zvláštních modliteb, které připomínají narození Krista Pána. Pak už se zasedá ke hostině. U nás takovým symbolem té klasiky, to asi je ve většině rodin, možná jistě ve všech, to je ten smažený kapr a bramborový salát. To snad nechybí nikde. Ale jsou mnohé rodiny, které zachovávají další podání předků, aby se řeklo, v některých rodinách je to houbová vomáčka, někde je to švestková vomáčka, někde je to kuba. To jsou prostě různé zvyky a každá ta rodina, jak jsem řekl, něco má, co není nikdy jindy v roce, jenom právě při hostině štědrého večera. No a pak už probíhá samotná večeře se vším, jak který domov, jak která rodina zachovává. Při adventu jsem se zmínil, že dříve ty naši předkové byli více, mnohem více propojeni s přírodou. Teď se volá o propojení přírodou, ale oni to dřív měli mnohem intenzivněji. V době, kdy drtivá většina obyvatel vedle svého povolání, buď to měla jako hlavní povolání, nebo to měla jako vedlejší, měla ještě nějaká zvířata, měla nějaký sad, měli pole, tak vždycky od každého jídla se na štědrý večer kousíček dal stranou a když skončila ta hostina, ta sváteční hostina, pak hospodář a hospodyně vyšli do chléva, dali do žlabu, do bytku, od každého jídla trošičku symbolickou, aby i zvířata měla podíl na tom hodování štědrého večera. Stejně tak vyšli na sad a ke kmenům stromů, tam dali také nějaké věci, které byly ze štědrovečerního stolu. Už ta zvířátka a ptáčkové se pak o to postarali, ale přitom mysleli i na své pole a bylo v tom, víte, tady trošičku to křesťanství nám prolíná s pohanskými zvyky, to v tom byla taková ta prosba za ochranu chléva a pole, aby v tom nastávajícím roce Bůh svou milostí popřál dobrou úrodu, aby i ten chlév, i to pole byly úrodné a přinášely užitek. Ostatně drtivá většina lidí na tom byla nějakým způsobem životně závislá. Ale ten krásný zvyk se zachovával a já vím, že v mnoha rodinách na venkově ho zachovávají dodnes. Je celkem těžko to zachovávat na obrovských sídlištích, ale pozor, ta idea tam může být, protože i na sídlišti jsou v našich obývácích
krásné květy a i tam jde položit třeba maličký kousek třeba vánočky nebo něčeho podobného. V mnoha rodinách teďka mají zvířátka, tak dát i těm zvířátkům, aby se zachoval ten symbol plodnosti a plnosti štědrovečerního stolu pro všechny živé. Nejenom pro lidi, ale i pro tu přírodu, která nás obklopuje. Po skončení hostiny se samozřejmě nešlo spát. To jako s výjimkou malých dětí všichni byli vzhůru. Protože po skončení hostiny přicházela ta krásná chvíle dobroty lidských srdcí a dělání radosti. To je ten symbol vánočního stromu a darů, které jsou pod tím stromečkem. Připomeňme si, že to je jeden z nejmladších vánočních zvyků. Vánoční stromeček je u nás něco přes 100 let. Předtím vánoční stromeček nebyl. Dárky se dávaly jiným způsobem, dávaly se třeba k Betlému nebo prostě jinak, ale zvyk vánočního stromečku k nám přišel z germánských zemí, je to tak zhruba necelých 150 let. Nejdříve to bylo v rodinách bohatých a postupně se rozšířil tento zvyk do všech rodin. Pro nás už to je neodmyslitelná součást vánočního večera. No a tam jsou ty dárky. Tady narážíme na takovou tu dar se neměří finanční hodnotou, dar se měří dotykem lásky a opravdě řečeno, že to tak řeknu hodně natvrdo, největší obdarovanost udělá nějaká maličkost, hloupost, kterou ten obdarovaný vůbec nečekal a která tak nějak vystihne něco, co on má rád a co mu dělá potěšení. A tam vůbec nezáleží na tom, kolik to stálo, ale na tom, že ten, kdo daroval, na něho myslí a snažil se mu dát něco, co opravdu udělá radost. Po skončení toho rozdávání dárku, kdy se navzájem všichni prohlídli, co kdo dostal, přicházelo dřív a v mnoha rodinách se to zachovává. To jsou takové ty hezké zvyky večera, ve kterých se také ale objevují stopy pohanských obřadů. Aby jsme jmenovali aspoň některé, to je to napříč přeříznuté jablíčko, jestli jadřinec v něm udělá hvězdičku nebo křížek. To je to rozstavené olovo, které se naleje do vody a pak se podle tvaru, který udělá, hádá na budoucnost. To jsou třeba ty skořápky z oříšku, z ořechu vlašský, do kterých se dají mrňavé svíčičky a pouští se po vodní hladině v nějakém umyvadle. A desítky dalších zvyků, které lidé doma zachovávají. Protože pro tu starou dobu a pro mnohé i dnes, to je čekání na něco, co také neodmyslitelně patří ke štědrému večeru a co je vlastně jeho základem a fundamentem. To jsou noční bohoslužby. Půlnoční mše svatá na štědrý den, to je něco úžasného, je to určitý fenomén, je to bohoslužba, která má zvláštní etos, která jiná bohoslužba v roce nemá. Je zajímavé, že bohoslužby, které mají takový ten zvláštní etos, jsou noční, štědrovečerní mše svatá a obřady vzkříšení na Bílou sobotu, které také probíhají v noci. Tady u té návštěvy půlnoční se pozastavujeme nad tím, že v kostele bývá více lidí než normálně v roce. Na tu větší účast jsou dva naprosto protichudné pohledy. Jeden pohled říká, že tam proto přijde víc lidí, protože ten štědrý večer nás, ať chceme nebo nechceme, rozechvěje něco, co jiný rok je zasuto ve spěchu dnů. A že si lidé uvědomí jakýsi dotak věčnosti, a i když ne přímo věci boží, tak něčeho mimořádného a nadpřirozeného
A že prostě se v nich ozve ta touha po nadpřirozeném životě a proto přichází na půlnoční. Druhý pohled je úplně opačný, který hovoří, že tam o nějakém nadpřirozenu není vůbec řeč, že to je prostě folklor. Že pro mnoho lidí je to prostě folklor. Jako na velikonoční pondělí se chodí s pomláskou, tak se na štědrý večer jde na půlnoční. A že tam o nějaké věci boží nemůže být ani zmínka. Je tam prostě nazdobený kostel, je tam ta, jak jsme o ní už hovořili, rybová vánoční mše, hej mistře. Je tam prostě sváteční atmosféra, setkání lidí a koncertu a že to je vlastně všechno. Že ten duchovní rozměr tam pro mnohé vůbec není. Na tuto otázku se prakticky asi nenajde odpověď, protože oba dva tábory jsou přesvědčené, že ten jejich pohled je správný. Zase, jako jsem připomínal ty roráty, tak dříve z každé vesnice na roráty šel potuček, na půlnoční to byla říčka. Kdo mohl, vzal lucerničku a šel závějem, mrazem, vánicí. Prostě to už patřilo k životu a tak se ty vesnice vlastně přalily do svého kostela, který byl opravdu nabitý k prasknutí a tam slavili narození Krista Pána. A pak se zase temnou nocí vraceli zpátky. Takže z toho nám vyplývá, že hod boží byl den slavných bohoslužeb a jinak absolutního klidu a odpočinku a že se po svátečním obědě všichni někam uklidili a spadli jim víčka, protože vlastně celou noc byli vzhůru, než přišli na půlnoční, než se vrátili domů, než šli hnedka zase ráno do kostela. Takže se to muselo na ten hod boží vyrovnat. No a pak už přichází poslední vánoční den, koleda. Koleda byla původně motivovaná jako rozdělit se o to, co je dobré, protože byli chudí a koleda byla určená dětem z chudých rodin, kterým rodiče nemohli dopřát úplnou štědrost stolu a ty pak na tu koledu obcházeli. Znáte jistě spoustu koledních říkadel. A u těch bohatších dostávali určitou výslužku a to jako mělo obohatit jejich vánoční dny. Ale koleda nebyla jenom otázkou dětí, byla i otázkou, kdy i ti, kteří nějakým způsobem potřebovali, to byli třeba studenti. Uvědomte si, že dříve studovat bylo něco mimořádného. To není jako teď, že většina lidí studuje na vysokých. A ty studenti přišli na ty svátky domů. Přišli. Tenkrát nebyly autobusy, nelítali letadla, nejezdili vlaky. To nebylo. Tak pěkně z Prahy pěšky přišli domů. A aby se také přilepšili, tak většinou dali dohromady nějakou, protože všichni uměli hrát na hudební nástroje, nějakou hudební bandu a obcházeli vesnici. A lidé těm svým studentům přispívali, teď už ne jídlem, ale pokud mohli, tak nějakým tím penízkem, aby pak mohli si přilepšit na těch studiích. A ještě jedna věc, která v dnešní době připadá úplně téměř nepochopitelná. Na koledu chodili taky učitelé. Učitelské platy byly tak malé, snad tento pořad neslyšel nějaký pan učitel, který by se urazil. To nebyly ty nádherné platy nynějších učitelů. Že učitelé vzali housle, ještě nějakého třeba malého muzikanta sebou a obcházeli v svojí vesnici, jejíž děti učili a každá rodina, která dávala děti do školy, tomu panu kantorovi, jak se říkalo, přispěla nějakým penízkem. No a tím se naplnili ty dny vánoční. A já vám přeji, protože my teď, to natáčíme, tak vůbec nevíme, jaký ty Vánoce letos budou. Ale já vám přeji, ať už to budete mít doma, nebo ve společnosti, jakékoliv. Betlémek snad máte doma všichni.
tak si stoupněte před ty jesličky a přivřete oči. Abyste se cítili, že patříte mezi ty pastýře a ty koledníčky, kteří tam spěchají k té jeskyni. A tomu Ježíškovi můžete otevřít srdce. Protože v tu chvíli se ten Ježíšek z těch jesliček dívá právě na vás. A on nepotřebuje vaše slova. On se dívá na vaše srdce, na vaše prosby, poděkování, na všechno to, co naplňuje váš život. A vy ten svůj život tam můžete k těm jesličkám položit a prosit, aby mu Ježíšek požehnal. A takto prožitá chvilička u jesliček by měla nerozdílně patřit k tomu, jak my, kteří věříme v narození v Syna Božího, prožíváme svátky jeho narození. Kéž nám to ty naše jesličky připomenou.